Tak krásný odpoledne vám přeju. Máme tady krásných 27 stupňů, takže úplně ideální počasí na to něco si zajezdit. Třeba, já nevím, takovýho nějakýho šneka, ve kterém jde v podstatě o budoucnost TTR, která vlastně teďko je v mých rukách. A jak to dopadne, to se dozvíme za okamžik. Doufejme, že se ještě někdy uvidíme. Možná jo, možná ne. Snad tam dojedu. Každopádně nás čeká teda Schneck Rally, myslím 34. díl nebo 33. nevím, to je jedno teďko. A pojedeme s Mitsubishi Lancer, což pro mě je trošku těžký jakoby z osobního hlediska, protože jako Subaru man prostě do toho Mitsubishi nelezu úplně jako tak rád, jo. Ale prostě je to Schneck, je to jedno auto a je to jeden týden, takže to přežiju a navíc teďko, když na mě vlastně stojí budoucnost vůbec RBRka na TTR, jo, tak se jakoby obětuju, jo. Tak, nevím teda, co nás tady úplně čeká, mám trošičku najetou, dneska ráno jsem si teda zkusil ten Semetín. Sice jsem ho trénoval úplně na blbých podmínkách, ale nevadí, ale prostě nějak se s tím popereme, jo? Jako Superman bys nejel nic. Subaru je nejlepší. Tak, začínáme na Šurkově, takže začínáme Gravelem hezky, jo. A první lek teda zavřeme na Sosnoví. Ne, na Šturci, aha, počkej, takže tady se, jo, a dobrý, je tady změna pneumatik, to je dobrý, jo, teď musíme si dávat pozor, jo, na tyhle ty změny pneumatik a povrchů. Víš, že si můj kamarád, ale tady se naše víry liší. Tak to je prostě, tak to je, Jacku. Nikdo nemůžeme mít rádi přesně to samý, to by byla nuda, jo, to by byla nuda, jako jo. Pak by úplně ztratilo jakoby smysl nějaký popichování a podobně, že jo. Jo, to tak prostě je a je to dobře, že to taky. Tak, koukám, že to je takový mixík teďko, že tady máme gravely, občas je dry, občas je wet. Šourkov dvojka, jo. A tady teda je ten Semetín, předposlední rezeta, tak doufám, že nebudu moc unavený, až tam budu. Ano, Dofíku, děkuji ti. Ty jsi to vystihnul úplně přesně, prostě jsou lidi, co mají vkus na auta a lidi, co ho nemají. Tak jo, hele, nebudeme kecat zbytečně. A pustíme se rovnou do toho, jo. Takže mi držte palce. Jde o všechno prostě. Dofíku, píšu si. A je. Dofíku, máš u kamaráda míň teď. Tak, Šorkov, Makola, Ruhy, Meky, to je první nálož gravelu, co nás čeká. Tak si vyměníme tady pneumatiky a pojedeme Sosnovou až Turec. No a uvidíme, jak to přežijeme, hele. Hele, i kdybych to měl tady přeskákat prostě nějak, jo, tak prostě důležitý je třetí leg, jo, druhá RZ ve třetím legu. Tak, Šourkov, to je Jackův rajon. Akorát teda tohle je dvojka. Z té druhé strany ho neumím moc tak dobře jako z té jedničky, ale uvidíme.
A nepopojíždí mi, prosím tě, jo? 2, 1, je tě 30, pravá 5, 40, levý vraták, 160. Ano, ano, no, začíná nám to velice pěkně. Pravá 4, utáhne přes horizont, kopeček, váže, pravá 3, 30, levá 5, 30, kopeček, pravá 4, 30, levá 2, utáhne značka na vníž, váže, pravá 5, stop. Horizont 30, pravá 4, utáhne poloviční, levá kosa, profil 70. Horizont víc vpravo, 30, levá 3, přijízdí 60, pravá 5, trochu zavře, levá 2, utáhne 40, pravá mírná 40. Levá 6, přes horizont 50, pravá 2 plus 70. Horizont, váže, pravá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 6, 40, levá 6, 50, kopeček, levá 2, utáhne, na asfalt, rozšíří, 300. Velký skok, na šotolinu, 100, horizont, 40, levá 3, pravá 3, 40, pravá 6 plus, dlouho. Velmi pěkně. Krátká, pravá 3 plus 70, pravá 1, profil, pravá 2, váže, levá 4, levá 3, 80, levá 3, utáhne do kopce, 30, pravá 2 plus, váže, krátká, levá 4 plus, pravá 6, přes horizont 50, levá 3, 40, krátká, pravá 4, 140, pravá 3, dlouhá, utáhne, 40, pravá 4, 60, krátká, pravá 3, neřeš, zavře, váže, krátká, levá 5, pravá 2, řízdí, 30, levá 1, 30, most, 30, levý vracák, profil, váže, krátká, pravá 5, stop. Pravá 6, 80. Pravá 3, 70. Pravá mírná, přes horizont, 80, pravá 3, 50. Levá 5, utáhne, přes horizont, dlouhá, 140. Pozdě, levá 4, 50, levá 5, 100. Drž se vpravo, přes horizont, váže, levá 6, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 3 plus, 100. Pravá 3, přes horizont, neřeš, 100. Levý vracák, 60. Levá 6, utáhne, dlouhá, 140. Pravá 6 plus, 60. Pravá 4, utáhne 2 plus, bacha, 100. Levá 4, utáhne, hodně zavře, váže. Pravá 3, řízdí, 120. Horizont, 200. Levá 4, horizont. Za cílem, dobrý. No. Jako sedmý místo. Koukám, že to tam asi jako zkazilo ještě víc lidí, takže to nebude tak hrozný. Vzhledem k tomu, že jako na prvním mezičase jsem byl devátej. Ale já jsem to tam trošku jsem to rozjel a já třeba na Gravelu jsem tohleto auto v životě nejel, jo. Takže. Já jsem ho vlastně jel v životě jenom na Semetíně v dešti, jo, takže na Gravelu vůbec nemám s tím zkušenost. Ty už máš výhrušku od Valdy na DC. Ježiš. Valda vyhrožuje, no to je dobrý, vyhrožovat může. Víš jak, pes který štěká, nekouše. Víc zkušeností nepotřebuješ.
Jasně. Tři, dva, jedna, je 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 70, levá 4, krátká, 40, pravá 3+, horizont doprava, zavře, venku pozor, 100, ostrá brzda, pravá 3+, zavře, neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, 120, levá 6, 60, levá 5, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 4+, přes horizont, zavře, váže, pravá 5+, 180, drž se uprostřed, přes horizont, 120, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře, poloviční, levá 6, dlouhá, 80, levá 4, zavře, 450, drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 6, kope, pravá 5, mínus, zavře, 80, pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80, levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře, pravá 5+, utáhne, dlouhá, zavře, ostrá brzda, levá 3+, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, levá 4, mínus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3+, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70, bacha, pravá 3+, přes horizont, stísněná, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200, pravá 6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6, kdo pak mi to tu loupe perníček? Pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, 100, pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4+, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná. Cíl, příště trochu tempo. Čtvrtej. Děkuju, vteřina před tebou. To není zlý. Ježíš Falko, ty jsi se úplně posral, ne? 500 bitů, Ježíš, díky moc. Ty jsi fakt blázen, ještě kvůli tobě budu muset dávat daňový přiznání. Motivace, to byla teda pořádná motivace, jako fakt. Děkuju, vážím si toho.
A no, teď půjdeme 500 bitů. No hele, 500 bitů s tvrdým i jako to by to bych bral klidně taky, no. To už bych měl vystaráno potom. Ale ta Makola vyšla docela hezky. Tak doufejme, že to bude pokračovat i tady. Už jsem si na to... Ta první etapa byla taková zvykací na ten gravel. Ale už se mi to docela začalo dostávat pod kůži, tak na to bude tady pokračovat. Tři, dva, jedna, jeď, 250. Levá 6, přes horizont, 500. Drž se uprostřed, přes horizont, 300. Bacha, pravá 2, neřeš, 250. Bacha, levá 6, 50, levá 2, neřeš, kope, 350. Bacha, pravá 2, velké hrboly, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, bacha, 100, levá 2, řízni, poloviční, 250. Bacha, krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 5, 50. Pravá 5, 50, pravá 2, zavře. Levá 5, utáhne. Levá 2, řízni. Levá 3, neřeš. Pravá 4, utáhne. Poloviční, neřeš. 60. Levá 5, utáhne. Dlouhá. Váže, ostrá. Pravá 4, poloviční. Levá 5, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, bacha, pravá 5, pravá 2, zavře. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100. Pravá 2, rozšíří, řízni, 140. Přes horizont, pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Drž se vlevo, přes horizont, 100, pravá 4, utáhne, poloviční, krátká, levá 4, 100, krátká, pravá 3, krátká, levá 3, 120, pravá 5, levá 4, řízni, 100, bacha, levá 5, línie, levá 3, zavře, neřeš, 80. Krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 2, dlouhá, táhlá, 200. Bacha, drž se uprostřed, skok, 250. Drž se vlevo, přes skok, 120, drž se vpravo, přes horizont, levá 5, neřeš. Skoky to nežehlí úplně. Pravá 4, váže, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140, pravá 3, dlouhá, utáhne.
Cíl, příště trochu tempo. Ladino, ahoj, ahoj. Ale dobrý, přežil jsem to, no. Trošku to skákalo, ale dobrý. Pořád žiju. A, Vikus to vyklopil, tady koukám. Zmyslíval dobu žehličku, co máš na Subaru, funguje to, jo. Ale na to, na ten asfalt si to brát nebudu, tam jsem měl to, tam jsem měl ten default a... Teď jsem na to jakoby zvyklej. Nechci s tím zbytečně hejbat, když jsem si to najel v tom tréninku, jo. Jenže jak já si to vemu, já ji tady nemám vůbec, že jo. Je jedno, teď o nic nejde. Teď máme asfalt, jo. Asfalt dry. No tak jo, no. Ta Sosnova je teda taková půl na půl. Hlavně trefit, která je to varianta. Tři, Martine, čau, dva, čau. Jedna, je tětě 180. Levý vracák, gumy navnitř, 120. Levá dva, nezeš, pravá dva, nezeš, na šotolinu, 80. Levá čtyři, utáhne, 140. Levá čtyři, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Kurňa to ale vynáší tady. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Ta ručka moc teda nereaguje. Levá pět, utáhne, váže, levá kosa, nezeš, pravá čtyři, utáhne. Pravá jedna, 40. Levá čtyři, utáhne dva, 60. Levá tři, utáhne, drž se vlevo, klame. Váže, pravá čtyři, 30, levá tři. Ajaj, je to ta blbá varianta. Most, 50. Levá tři, 40. Levý vracák, utáhne, nezeš. Váže, pravá dva, nezeš, 150. Levý vracák, gumy navnitř, 120. Levá dva, nezeš, pravá dva, nezeš, na šotolinu, 70. Levá čtyři, utáhne, 120. Levá čtyři, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80, bacha. Levá pět, utáhne, váže, levá kosa, nezeš, pravá čtyři, utáhne. Pravá jedna, 40. Levá čtyři, utáhne dva, 60. Levá tři, utáhne, drž se vlevo, klame, váže, pravá čtyři, 30, levá tři, na most, 60. Levá tři, 50.
levý vracák, utáhne, nezeš, váže, pravá dva, nezeš, 180. Levý vracák, je, přežili jsme to. No, no. Je. Hi, Campagnolo, hi. Thanks for the raid. Zdravím Šlofu, hele, ve Šlofa mám tam to, mám tam, já ti ukážu, 0,9. Ovko. Akorát mám hodně posunutou sedačku dopředu. Protože na tom semetíně tam není nic vidět prostě, jakože když si to dám ještě jako dál, tam není prostě absolutně nic vidět. To vypadalo, že jdeš pomalu, tak to nebyl optický klam. Ne, to nebyl optický klam, já jsem opravdu jel pomalu. Já tu sosnovou moc nemám rád. Ono mě vždycky někde nachytá. Tři, dva, jedna, jetětět, 60. Pravá 6, dlouhá, pravá 4 plus, utáhne 200, bacha bacha, levá 2 plus, pravá 2 plus, přes horizont, levá 3, pravá 3 plus, dlouhá, přes horizont, levá 2, utáhne, pravá 3 plus, utáhne, pravá 4, přes horizont, 150, váže přes horizont, 100, levá 6, kopeček, levá 5, zavře, bacha bacha, pravá 4 plus, levá 3, váže přes horizont, pravá 2 plus, dlouhá, táhlá, levá 5, utáhne, pravá 3, utáhne, levá 3, utáhne, váže přes horizont, pravá 3 plus, 70, bacha, levá kosa, krátká, pravá 5, levá 3 plus, pravá 3 plus, utáhne, drž se uvnitř, levá 4, utáhne, váže přes horizont, pravá 3 plus, zavře, 60, pravý vracák, levá 3 plus, pravá 3, váže přes horizont, zavře, levá kosa. Levá 4, utáhne, přes horizont, pravá 3 plus, přes horizont, pravá 4, trochu zavře, levá 5, 50. Kopeček, 70, levá 2 plus, dlouhá, táhlá, přes horizont, 40. Pravá 3 plus, dlouhá, otevře, utáhne, levá 5, přes horizont, 50, pravá 5 plus, přes horizont, 60, pravá 4, dlouhá, utáhne 3 plus, kopeček, 120, kope, levá 6 plus, dlouhá, bacha bacha, 120, pravý vracák, 70, pravá 6, levá 6, přes horizont, bacha bacha, brzda, horizont, 80, levý vracák, 70, kopeček, 140, levá 6, přes horizont, pravá 5, levá 6, dlouhá, 120, bacha, levá 3 plus, utáhne, poloviční, pravá 3, utáhne, 50. Levá 2 plus, levá 5, přes horizont. Pravá 1 plus, neřeš, levá 2 plus, pravá 2 plus, neřeš, táhlá.
levá 3 přes horizont 60, pravá 4 plus, utáhne důležitý 150, levá 5 plus přes horizont 80, pravá 4 plus, utáhne pravá 3 plus, bacha bacha, pravá 3 zavře, drž se uvnitř, levá 3 přes horizont, pravá 3, pravý vracák, levá 3 plus, pravá 3 plus, neřeš, váže přes horizont, váže, levá kosa, 50, levá 4, přes horizont, pravá 3 plus, kopeček, pravá 4, poloviční, 70, levá 3, drž se uvnitř, pravá 2 plus, táhlá, levá 2 plus, utáhne, pravá 3 plus, levý vracák, dlouhá, trochu utáhne, na výjezd, kopeček, pravá 2 plus, levá 4, pravá 5 plus, 70, přes horizont, pravá 6, dlouhá, utáhne, levá 4 plus, tyč na vnějšku, pravá 5 plus, přes horizont, levá 6 plus, 180, přes dva horizonty, bacha bacha, 80, pravý vracák, levá 6 plus, 80, pravá 6, přes horizont, levá 5 plus, bacha bacha, 80, levý vracák, do cíle. No dobrý, hele, zase vteřinku před Jackem. Já musím si na Jacka dávat taky pozor, jo, protože my máme pořád jako boj ve Šnekovi, že jo. Já jsem ho to před poslední kolo jsem ho stáhnul. Vlastně dostal jsem se před něj o nějakých 10 bodů, ale zase to minulý kolo jsem zapíchnul a měl jsem SRka. Takže nevím teďko přesně, jak to tam vypadá, ale teď bude asi pravděpodobně Jack o nějaký ten bodík přede mnou, takže já musím jet i na Jacka, jo. Ty máš prosit Falka, hlavně tak neřeš Jacka. A pardon, omlouvám se, já vím, dneska je jakoby ten cíl jasný. Ale samozřejmě jako v nějakým RPGčku a podobně máš tady i nějaký sidequesty, že jo. Takže jako dneska Falko je ten hlavní quest a Jack je jako takový ten sidequest, jo, který ti jako přinese nějaký bonus navíc, že jo. Tak hele, celkově čtvrtý, no ten, tam jsem to, tu jednu. Jack má 116 a já 127, jo. Tak to jsem asi získal víc bodů, než jsem čekal v tom minulém, když jsem to tam zabil. Asi to zabilo hodně lidí. Ale i tak, 116, 127, je to 11 bodů. Musím si ho jako hlídat, že jo. No, tady na ní ztrácím 42 vteřin, ale o jedno místo to jako nic to nehraje roli, jo. Kopíruj si desat tu žehličku, hele, já s tím nebudu radši hejbat, já jsem si na to zvyknul takhle, nebudu s tím hejbat, když to mám teďko jakoby rozjetý. Na gravel super, hele, jo, tak na ten gravel bych mohl, no, ale na ten samekín s tím určitě hýbat nebudu. Ale tak já to tam narychlo nahodím. Protože ten samekín jsem si natrénoval na tom setupu defaultním a teď, když s tím jako hejbnu, tak už to bude třeba chtít nějaký zvykání zase a to se mi nechce. Já jenom musím zase zjistit, kde jsou setupy. Tady je saved games. Subbaru, Impreza, GC8. Aha, Valda žehlička, gravel. Tam takhle překopíruju celý.
nejjednodušší. Tady to máme Mitsu. Vyši Lancer, tady a držíme. Jdeme zpátky. Je teda pravda, že Čech nenahodil výsledky ze Šnika s favoritem, no tak tam bude ten rozdíl jakoby, jo. Tohle to teda je výsledek, který je z toho předchozího a na tom favoritovi podle mě Jack přeskočí, protože já jsem skončil někde, možná jsem tam pár bodů získal, ale skončil jsem prostě s pěti nějakýma SR-kama, takže a Jack si myslím, že byl někde kolem jako 5. 6. místa nebo tak nějak. Tak schválně vyzkoušíme, jestli to na tom gravelu funguje, ta žihlička ze Subaru. Jak to tady je, ještě skokby, ruhy, meky a pak je tarmák. Jo, ale dobrý, tady je výměna gum vždycky, jo, tak to je v pohodě. Myslím, že tady máme jako tarmák a budu muset tady volit, jaký gumy si dám, ale naštěstí je tady přezouvání u každý rezety. Takže na pohodu. Děky na nás hodnej, ano. Funguje, jel jsem to tak, no tak uvidíme, jestli to bude fungovat i mně, že jo. Ale tak vzhledem k tomu, že mi to funguje na Subaru, a tak to bude fungovat i na tomhle, ono to zase není takový rozdíl. I když jako, jak to jedu, tak to Mitsubishi je jako trochu jiný. To Subaru je, jak bych to řekl, takový víc, to Subaru je víc jako takový rozevlátý, to Mitsubishi je řekl bych stabilnější, nebo jak to nazvat, prostě není tak divoký, bych řekl. Ale mě to divoký baví zase. 3, 2, 1, jeď, 50. Pravá 1, poloviční, váže, levá 3, rozšíří, 60. Pravá 6, přes horizont, 100, bacha, horizont. Pravá 3, utáhne, kope, 50, horizont, 70. Levá 6, skok, 140. Bacha, pravá 3, utáhne, přes horizont, velké hrboli, šutr na vnitřku, 150. Levá 3 plus, poloviční, 200. Bacha, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, dlouhá, uvnitř pozor, 100. Levá 2, řízni, pravá 6, 70. Levá 5, utáhne 3 plus, přes malej skok, 140. Horizont, 180. Pravá 3, dlouhá, profil, přes horizont. Horizont, 250. Bacha, krátká, pravá 4 plus, pravá 2, 50, kope, drž se vpravo. Pravá 2, neřeš, 50. Skok. Levá 3, utáhne, zavře, pravá 3, váže, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, kopeček, 70, pravá 3, 100, kopeček, pravá 2, přes horizont, levá 4, 100, skok, 70, most, 100, horizont, 350. No, to žehlí jinak ty skoky teď. Bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se uvnitř, pravá 4, přes horizont, 140. Levá 2, utáhne, krátká, levá 6, pravá 5. Kope, 180.
levá 4, řízni, váže, pravá 4, řízni. Yes, dokázali jsme to, no pak, že to nejde. Docela hezký, ten začátek jsem trošku to prodal. Když jsem to dostal do ruky s novým setupem, ale jinak hezký. Je vidět, tady na těch skokách bylo vidět, že to žehlí mnohem líp, teda ty skoky, no. No hele, překonal jsem si svůj personal best. O 8 sekund líp než se Subaru. Ale bohu ví, kdy jsem to jakoby jel, že jo, tohleto. V poslední době ty personal besty docela překonávám, jakože. I když to naše pole nám, nebo mě utíká pořád, tak celkově se jakoby zvedám, jo. Že jsem jakoby že jsem schopný zajet prostě líp, no. Teď ještě přidat víc jako té konzistence. Teď máš 135 bodů a já 137 po fávu. Takže je to o 2 body u nás, no. Takže teď každá pozice se počítá. Tak, kruhy Meky, to jsme už jednou jeli. To se moc nepovedlo, tak doufám, že to teďko bude lepší. Přes horizont 300. Bacha, pravá 2, neřeš 250. Bacha, levá 6, 50. Levá 2, neřeš, kope 350. Bacha, pravá 2, velké hrboly, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, bacha, 100. Levá 2, řízni, poloviční, 250. Bacha, krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 5. Jo, zase tady. Pravá 5, 50, pravá 2, zapře. Levá 5, utáhne. Levá 2, řízni. Levá 3, neřeš, pravá 4, utáhne, poloviční, neřeš, 60, levá 5, utáhne, dlouhá, váže, ostrá, pravá 4, poloviční, levá 5, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, bacha, pravá 5, pravá 2, zavře, levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100. Pravá 2, rozšíří, řízni, 140. Přes horizont. Pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Drž se vlevo, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční, krátká, levá 4, 100. Krátká, pravá 3, krátká, levá 3, 120. Pravá 5, levá 4, řízni, 100, bacha, levá 5, linie, levá 3, zavře, neřeš, 80,
krátká, pravá 4, levá 2, řízí, pravá 2, dlouhá, táhlá, 200. Bacha, drž se uprostřed, skok, 250. Drž se vlevo, přes skok, 120. Drž se vpravo, přes horizont, levá 5, neřeš, pravá 4. Váže, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Cíl, příště trochu tempo. Ale dobrý, třetí místo. Kousek za Jackem. Jelička funguje slušně, jo, určitě, oproti tomu defaultu určitě. Už jsem tě viděl jako mrtvolku, ne, to bylo jenom takový zaškobrtnutí, já jsem si tam najel moc doprava na tom skoku, no. Jo, tak tady zase bacha. Bacha na ty gumy. Jak to tady má Jack, ale to poskládaný. Hezky za sebou, musíš si dávat bacha fakt na to, aby si dal správný gumy, správný setup. Tady zkouší naší pozornost. Tři, dva, jedna, pětětěť, 60, pravá 6, dlouhá, pravá 4+, utáhne, 200, bacha, bacha, levá 2+, pravá 2+, přes horizont, levá 3, pravá 3+, dlouhá, přes horizont, levá 2, utáhne, pravá 3+, utáhne, pravá 4, přes horizont, 150, váže přes horizont, 100, levá 6, kopeček, levá 5, zavře, bacha, bacha, pravá 4+, levá 3, váže přes horizont, pravá 2+, dlouhá, táhlá, levá 5, utáhne, pravá 3, utáhne, levá 3, utáhne, váže přes horizont, pravá 3+, 70, bacha, levá kosa, krátká, pravá 5, levá 3+, pravá 3+, utáhne, drž se uvnitř, levá 4, utáhne, váže přes horizont, pravá 3+, zavře, 60, pravý vracák, levá 3+, pravá 3, váže přes horizont, zavře, levá kosa, levá 4, utáhne, přes horizont, pravá 3+, přes horizont, přes horizont, pravá 4, trochu zavře, levá 5, 50, kopeček, 70, levá 2+, dlouhá, táhlá, přes horizont, 40, pravá 3+, dlouhá, otevře, utáhne, levá 5, přes horizont, 50, pravá 5+, přes horizont, 60, pravá 4, dlouhá, utáhne 3+, kopeček, 120, kope, levá 6+, dlouhá, bacha, bacha, 120, pravý vracák, 70,
Pravá šest, levá šest, přes horizont, bacha bacha, brzda, horizont, 80, levý vracák, 70. Kopeček, 140. Levá šest, přes horizont, pravá pět, levá šest, dlouhá, 120, bacha. Levá 3 plus, utáhne poloviční, pravá 3, utáhne 50. Levá 2 plus, levá 5, přes horizont. Pravá 1 plus, nezeš, levá 2 plus. Pravá 2 plus, nezeš, táhlá, levá 3, přes horizont, 60. Pravá 4 plus, utáhne důležitý, 150. Levá 5 plus, přes horizont, 80, pravá 4 plus, utáhne, pravá 3 plus, bacha bacha, pravá 3, zavře, drž se uvnitř, levá 3, přes horizont, pravá 3, pravý vracák, levá 3 plus, pravá 3 plus, neřeš, váže přes horizont, váže, levá kosa, 50. Levá 4, přes horizont, pravá 3 plus, kopeček, pravá 4, poloviční, 70. Levá 3, drž se uvnitř, pravá 2 plus, táhlá, levá 2 plus, utáhne, pravá 3 plus, levý vracák, dlouhá, trochu utáhne, na výjezdu, kopeček, pravá 2 plus, levá 4, pravá 5 plus, 70, přes horizont, pravá 6, dlouhá, utáhne, levá 4 plus, tyč na vnějšku, pravá 5 plus, přes horizont, levá 6 plus, 180, přes dva horizonty, bacha bacha, 80, pravý vracák, levá 6 plus, 80, pravá 6, přes horizont, levá 5 plus, bacha bacha, 80, levý vracák, do cíle. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Druhej, dobrý, no. Martin, to je Alien, prostě totální, jako jo, toho vůbec jako nahánět nebudu, ale vteřinka před Jackem, to je tak nějak jako řekněme akurát. O kolik na slubo uvidíme, hele, to asi uvidíme teď. Jo, já jsem tady měl jakoby ten best, jo vlastně, já jsem v tom předchozím průjezdu jsem měl 8 vteřin na ten čas se subem a teď jsem ho ještě o 2,5 vteřiny vylepšil. Takže v podstatě o 10 vteřin jsem to zajel líp, než jsem to byl schopný předtím zajet s tím subem, ale zase otázka je, kdy jsem to vlastně s tím subem jel, za jakých podmínek a tak, jo. I když myslím si, že ten Šturec jsem měl docela častokrát jako se subem, takže tam asi jako ten čas byl docela relevantní, bych řekl. Ale jako nejde se mi s tím vůbec špatně, no. Minutku na Jacka, jo? Ale to je dobrý, hele, já ho potřebuji držet tak nějak jako, aspoň jako v dohledu, jo? Tak, teď pozor, zase změna. A máme tady změnu i na další RZ, takže na ty vetky si přezujeme potom, na Šurkov. Tak, Valda Žehlička Gravel. Jdeme Makola. Víš co, Power Stage, jo, viděl jsem, no, Power Stage. To podělám asi.
Tu jsem jel naposled asi, co jsme jeli toho Varťase. A od té doby jsem se to bál zapnout, takovou RZ-u vůbec. Tři, dva, jedna, jeď, 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 70. Levá 4, krátká, 40. Pravá 3+, horizont doprava, zavře. Venku pozor, 100. Ostrá brzda, pravá 3+, zavře. Neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, 120. Levá 6, 60, levá 5, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 4+, přes horizont, zavře, váže, pravá 5+, 180, drž se uprostřed, přes horizont, 120, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře, poloviční, levá 6, dlouhá, 80, levá 4, zavře, 450, drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 6, kope, pravá 5, mínus, zavře, 80, pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80, levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře, pravá 5+, utáhne, dlouhá, zavře. Ostrá brzda, levá 3+, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, levá 4, mínus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3+, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70, bacha, pravá 3+, přes horizont, stížená, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200, pravá 6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6, pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, 100, pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4+, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná. Cíl. Dáme to ještě jednou. Je to druhý nakonec, no, ale 6 vteřin za Martinem, to si myslím, že není vůbec zlý. Ten první split vypadal teda jako ještě optimističtěji, ale pak už jsem trošku jako ubral. Ale jako jinak si myslím, jako, že dobrý. Vylepšil jsem svůj rekord o přesně 0,0. Jsem zajel úplně stejný čas jako předtím. Pepo, čau, čau. Na Power Stage ruce do Vánočky. Přesně tak, kačice, to bude ruce do Vánočky, no. Je to hrabe, letíš jak hovado. Já nevím, no. Asi se dneska obrátím na jinou víru, nebo já nevím.
je červený, takže se zhoršil o 0,0. Tak to mě mrzí, no. Já jsem ho chtěl vylepšit. Škoda, no. Nevyšlo to. Bohužel. Tak, ale pozor. Mokrý Šourkov. Takže si tady musíme změnit gumy. Dejte si na to bacha, jestli to ještě pojedete. Je tam hodně, hodně těch změn. A Jack zkouší naší pozornost. Tři, dva, jedna, je těť, 30, pravá 5, 40, levý vracák, 160. Pravá 4, utáhne přes horizont, kopeček, váže, pravá 3, 30. Ty vole, nečti ten chat, idiote. Kopeček, pravá 4, 30, levá 2, utáhne, to pak nedá jet. Značka na vnížku, váže, pravá 5, stop. Horizont 30, pravá 4, utáhne poloviční, levá kosa, profil 70. Horizont víc vpravo, 30, levá 3, řízní, 60, pravá 5, trochu zavře, levá 2, utáhne 40, pravá mírná, 40, levá 6, přes horizont 50, pravá 2 plus 70. Horizont, váže, pravá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 6, 40, levá 6, 50, kopeček, levá 2, utáhne, na asfalt, rozšíří, 300. Velký skok, na šotolinu, stop, horizont, 40, levá 3, pravá 3, 40, pravá 6 plus, dlouhá, utáhne 50, krátká, pravá 3 plus 70, pravá 1, profil, pravá 2, váže, levá 4, levá 3, 80, levá 3, utáhne do kopce, 30, pravá 2 plus, váže, krátká, levá 4 plus, pravá 6, přes horizont 50, levá 3, 40, krátká, pravá 4, 140, pravá 3, dlouhá, utáhne 40, pravá 4, 60, krátká, pravá 3, neřeš, zavře, váže, krátká, levá 5, pravá 2, řízní, 30, levá 1, 30, most, 30, levý vracák, profil, váže, krátká, pravá 5, stop, pravá 6, 80, pravá 3, 70, pravá mírná, přes horizont, 80, pravá 3, 50, levá 5, utáhne, přes horizont, dlouhá, 140, pozdě, levá 4, 50, levá 5, stop, drž se vpravo, přes horizont, váže, levá 6, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 3 plus, stop, pravá 3, přes horizont, neřeš, stop, levý vracák, 60, ojojojojoj, stůj. Levá 6, utáhne, dlouhá, 140, pravá 6 plus, 60, pravá 4, utáhne 2 plus, bacha, 100, levá 4, utáhne, hodně zavře, váže, pravá 3, řízní, 120, horizont, 200, levá 4, horizont, je, střežili jsme to.
ještě nepředbíhej. No škoda, no, tam jsem na konci trošku zazmatkoval. Vyneslo mě to víc, než jsem chtěl, no, a tam jsem ztratil takových 80 vteřin, si myslím. Ale i tak jako druhý zatím. Samozřejmě tady na té RZ Jacka prostě nepředjedu, to je jeho království tohleto. Tak a pozor, ale pozor, jo. Teď se stává veškerá sranda. Tady máme skokby 4,9 km. A potom nás čeká to nejdůležitější. Temetín 2010. Takže já si to, Campagnolo, thanks for the follow. Já si to, zajdu to skokby. Pak si dojdu na záchod, abych byl na ten semitím připravený, protože už to mi trochu chce. A uvidíme, uvidíme, jestli bude TTR zachráněno nebo ne. Takže teď máme ještě gravel dry. Že si dáme gravelový setup. Jo, ještě si opravíme, i když jsem toho moc nerozbil teda. Dáme si skokby. Hlavně opatrně. Nerozbít si přední sklo. To je nejdůležitější, abych viděl. Protože v tom dešti potom toho opravdu nechceš jet jakoby se rozbitým sklem. No tam moc jako vidět není. Já jsem si i schválně trošku jako dal tu sedačku dopředu, abych to vlastně jako viděl, protože tam fakt tak jak jsem to měl předtím to vidět nešlo vůbec. Takže jako vlastně jsem vás, trošku jsem vás ochudil o ty budíky, že to nevidíte a tak, ale stejně tady máme ten overlay, takže na pohodu. 3, 2, 1, 50. Pravá jedna, poloviční, váže, levá tři, rozšíří, 60. Pravá šest, přes horizont, 100. Bacha, horizont. Pravá tři, utáhne, kope, 50. Horizont, 70. Levá šest, skok, 140. Bacha, pravá tři, utáhne, přes horizont, velké hrboly, šutr na vnitřku, 150. Levá 3 plus poloviční 200. Bacha. Levá 2, drž se uvnitř, váže. Pravá 3, dlouhá, uvnitř pozor, 100. Levá 2, přijízdí. Pravá 6, 70. Levá 5, utáhne 3 plus, přes malej skok, 140. Horizont 180. Pravá 3, dlouhá, profil, přes horizont. Horizont 250. Bacha, krátká, pravá 4 plus. Pravá 2, 50. Kope, drž se vpravo, pravá 2, neřeš, 50. Skok, levá 3, utáhne, zavře, pravá 3, váže, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, kopeček, 70, pravá 3, 100, kopeček, pravá 2, přes horizont, levá 4, 100, skok 70, most 100, horizont 350,
bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se uvnitř, pravá 4, přes horizont, 140. Levá 2, utáhne, krátká, levá 6, pravá 5, kope, 180, levá 4, řízni, váže, pravá 4, řízni, za cílem, dobrý. Jo, dobrý, na jistotu, nechtěl jsem tady riskovat zbytečně. Ale jako, je to skoro osobáček, no, zase o kousíček jenom půl vteřiny, takže na pohodu. No, a teď to přijde. To nejdůležitější, jo. Takže setup mám tady. A jdeme Tarmac Web. A já si jenom rychle odskočím, protože se mi chce na záchod. A za minutku maximálně jsem tady zpátky. Tak, jsem zpět, jsem o něco lehčí, takže doufám, že mi to pojede krásně a jdeme se do toho pustit teda. Nejdůležitější RZ roku, všechno stojí na mě, takže předpokládám strom v první zatáčce. Ne, nebudu to přivolávat, prostě jedem, dáme do toho všechno. Musíme prostě toho Falka dohnat. Ty brďo, kolik vás tady je? Vy jste blázni. Ať začínám být nervózní trošku. Tak, gumy jsem si dal, že jo, na mokro. Teď jsem tady vlez to, ale jo, změnil jsem ji už předtím, že jo. Já se bojím vyjet. Ale nebudem to zdržovat, prostě jedem, nějak to dopadne. Let's go. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, stop. Levá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 2, rozšíří. Levá 6, stop. Přes horizont. Levá 6,
drž se uprostřed, přes horizont, drž se vlevo, pravá 5, přes horizont, pravá 6, levá 4, pravá 5, dlouhá, přes horizont, levá 6, pravá 5, levá 4, dlouhá, konec utáhne, zavře, bacha, pravá 4, váže, levá 2, řízní, opatrně, levá 4, ostrá, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá 5, pravá 4, přeskok, pravá 4, pravá 4, zavře, uvnitř pozor, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 3, přes horizont, zavře, váže, pravá 4, řízní, pravá 4, levá 2, pravá 4, řízní, levá 6, levá 3 plus, hodně zavře, pravá 4, pravá 4, přes horizont, levá 4, řízní, skok, pravá 4, neřeš, pravá 6, 140, opatrně, přes horizont, pravá 3, utáhne, dlouhá, levá 5, neřeš, skok při brzdi, opatrně, přes horizont, pravá 4, neřeš, levá 4, řízní, opatrně, levá 3, přes horizont, opatrně, pravá 2, zavře, levá 6, pravá 4, zavře, levá 4, bacha bacha, pravá 2, pravá 6, pravá 6, váže, levá 2, barák na vnějšku, neřeš, levá 6, pravá 4, váže přes horizont, levá 4, 120, levá 6, levá 4 plus, pravá 4, kope, levá 4, dlouhá, konec utáhne, zavře. Levá 4, přes horizont, krátká, levá 4, váže, opatrně, pravá 1. Klikaté, bacha, levá 1, neřeš, most, 160. Pravá 5, dlouhá, zavře, most, levá 4, krátká, levá 3. Pravá 4, řízní, klikaté. Pravá 4, dlouhá. Pravá 5, levá 3, neřeš. Pravá 6, levá 4, zavře, 180. Přes horizont, levá 4, neřeš, uvnitř pozor, pravá 3, utáhne, přes horizont, drž se vlevo, pravá 5, bacha, most, kope, pravá 5, stop, levá 4, poloviční, pravá 4, řízní, levá 6, pravá 5, opatrně, stísněná, most, kope, pravá 6, kope, váže, levá 4, 120, pravá 6, krátká, levá 4, zavře, pravá 6, pravá 4, levá 4, řízní, pravá 6, levá 6, pravá mírná, opatrně, přes horizont, levý vracák, levá 4, dlouhá, utáhne, zavře, venku pozor, pravá 6, 250, opatrně, levá mírná, 200, pravá 5, dlouhá, utáhne 4, bacha, levá 3, utáhne, pravá
pravá dva, utáhne, táhla. Levá tři, dlouhá, uvnitř pozor. Opatrně, pravá pět, levá šest, přes horizont. Pravá pět, dlouhá, utáhne. Opatrně, kope, pravá tři, utáhne, těžká. Levá šest, dlouhá. Levá čtyři, utáhne, přes horizont. Pravá šest. Levá pět, kope, 120. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři. Levá pět, dlouhá, 100. Pravá čtyři, zavře, opatrně. Levá čtyři, utáhne, most. Pravá dva, zavře, most. Pravá šest. Levá šest. Levá čtyři, utáhne, zavře. Pravá pět, rozšíří. Pravá čtyři, dlouhá, konec, utáhne. Tři, opatrně. Levá tři, dlouhá, táhla, utáhne. Pravá šest, kope, 120. Pravá pět, řízí. Pravá čtyři, utáhne, přes horizont, 140. Ne, do prdele, do prdele. Levá mírná, pravá šest. Levá čtyři, zavře, váže, pravá tři, neřeš. Je, ne! Ne! To ne, to není možný. A chápeš to, já jsem byl asi 2 vteřiny, tak jsem musel mít, tak 2-3 vteřiny jsem musel být úplně v klidu a já to rozsekám, ty vole, 300 metrů před cílem. Ty kráso. Ach jo. Ale jakože tohle byla blbá jízda, jako hele, podívejte se na ten můj jakože nejlepší čas. Tohle je to 7.07, to je čas, který jsem si zajel v tom practice předtím, jo. A je to na tom mokru, je to přesně na těchto těch podmínkách. Já jsem totiž to, co jsem tam psal, že jsem to špatně nastavil. Já jsem to nechtěl říkat jako předtím, ale tam šlo o to, že já jsem vlastně trénoval jakože na toho Falka a měl jsem v tom nastavený suchý gumy. Takže já jsem jakoby trénoval na suchých gumách a měl jsem jakože časy kolem třeba 7.38 prostě a takovýhle, jako jo, když jsem to dojel vůbec. Jo, a pak jsem to jednou jsem sednul tady do toho s tím, že jsem si dal ten practice s těma jakože vetkama a hned, jakoby první jízdu, jsem zajel 7.07. Na tom mokru, přesně na těchto těch podmínkách. Teď jsem měl jakože hrozně po straně prostě s tím, jak jsem tady prostě na streamu a je to prostě rozdíl, no, když jakoby o něco jde. Upřímně se mi na té brzdě se mi klepala noha jak v Rabčákovi, jako jo. Asi jsem pochopil tu jeho nervozitu právě teď. Já jsem měl taky s krátkou převodovkou, protože když jsem měl s tou dlouhou, tak jsem to tam moc rozfofroval na těch úsecích, jak je tam ta rovinka dlouhá a tam mě to vždycky jako nešlo moc brzdit. No, ale tohle to je fakt jakože 7.24,4, jakože fakt jako 4/10 a já to ještě jakože zkazím to prostě, kolik to bylo, 300 metrů před cílem. To mě teda jakože fakt vážně mě to teď jako naštvalo v podstatě, nebo jak to, ale no, je to tak, jak to je prostě, no.
Krásná jízda, ale ti do prdele. Tak nějak, no. to už bych radši, aby tam bylo prostě 7.30 normálně a zajel jsem to úplně na prd prostě, jako jo. Jdu odinstalovat Discord. Ach jo, to mě mrzí, jakoby prostě, že takhle na konci, no. Ale mě už na konci splývala prostě ta silnice, já už jsem neviděl nic, já už jsem nevěděl prostě. Teď jsem to, nechtěl jsem se jako rozptylovat tím, že budu koukat na čas nebo tak, jakoby prostě jsem jel, no, a tam to nevyšlo na tom konci, bohužel. No nic, rád jsem vás poznal, bohužel o čtyři desetiny jsem nedokázal zachránit život RBRka na TTR, takže Valdo, prosím tě, smaž rumky, bylo to krásný, dokud to trvalo, ale bohužel všechno musí jednou skončit, jo, a takový je život prostě, jo, nikdo tady nebudeme na věky, ani RBRko tady nebude na věky, ani tahle planeta tady nebude na věky, jo, takže já si jako takovej, jako poslední bombonek dám tady ty 3 kilometry na těch kačicích prostě, abych to jako dojel. A pak prostě jako tady miláček půjde asi do bazaru, no, nedá se nic dělat. Když to bude motačka, tohleto. Tři, dva, jedna, jeď. Já jsem se měl přijít do té sásky, já jsem tam byl přidaný, ani nevím jak. Zapře, zleva, 70, pravá, 2. Pravá, 2, 50. Levá kosa, váže, pravá 2, 40. Ježišmarja. Pravá 2, 40. Levá 2, neřeš, stísněná. Váže, retarder zleva, levá 2. Krátká, pravá 3, váže, levá kosa, pravá 2, 40. Pravá 2, velké hrboly, 50. Bo teď ten kabě. Pravá 3, levá kosa, poloviční. Váže, pravá 2, 30. Na výjezdu, pravá 2, neřeš, gumy na vnitřku. Levá 2, váže, krátká, pravá 3, 30. Donut zleva, utyčky, pravá 3. Ale já jsem to udělal naopak. Já nevím. Tak budu točit dokola. Neřeš, 30. Jezdíš s tím jak moje stará, převodovku máš v háji. OK. Teď už jakože vůbec nevím kam jedu. Krátká, pravá 3, neřeš. Levá 2, venku pozor, 50. Levá 2, kope, pravá 2, 80. Pravá kosa, 40, levá 2. Váže, levá 2, neřeš, 70. Pravá 2, váže, pravá 2, neřeš, 60. Pravá 4, levá 2, váže, levá 2, 40.
Klikaté, 30, pravá 2, levá 2, 150. Finish, prosím. Levý vracák, nezeš, 40. Pravá 2, nezeš, kope, gumy na vnějšku, 150. Levá kosa, nezeš, venku pozor, 30. Pravá 2, gumy na vnějšku, 80. My God. Pravý vracák, váže, drž se vlevo, levá 4. Pravá 3. Levá 1, nezeš, váže, klikaté, levá 2, 100. Já tady umřu normálně. Krátká, pravá 3, 30, krátká, pravá 4, nezeš, 30, krátká, levá 3, 100. Pravá 2, váže, pravá 2. Levá 6, dlouhá, utáhne do cíle. Cíl. Cíl, yeah. Finished. Yeah, right. Campagnola, this stage is Spain. And I don't mean bread in French. Always lost. Yes, mám Mešnika za sebou, bohužel nedopadlo to, takže dávám uninstall a bylo mi ctí, uvidíme se třeba u nějaký jiný hry prostě, ale bohužel RBRko konec, nedá se nic dělat, takový je život. No nic, hele, dáme si ten testiček. Na tajňáka samozřejmě, jo. Na Tetris se těším.